Čau, vítám vás u dnešního videa, no a dneska tady máme video o Formuli 1. Asi se ptáte, jak funguje Formule 1 a proto vám to v tomhle videu řeknu. Takže jdeme na to. Pro začátek jenom takový úvod, tak na startovním roštu, což je vlastně prostě tam, kam jezdí ty formule vždycky, když se startuje závod, je 20 aut a taky 20 lidí logicky. Tyhle ty auta spravuje 10 týmů, tím pádem každý tým má 2 jezdce. A teď se podíváme na nějaký kapitoly, který jsem tady pro vás připravil, abyste měli jednodušší to pochopit. Takže jdeme na to. Skladba závodního týdne. Dost často se ty závody jezdí v týdnu, třeba pátek, sobota a neděle. To je asi nejčastnější, kdy se tyhle ty závody jezdí. Celkový víkend lomeno týden se skládá z kvalifikace, praktizu a závodu. To je ten základní týden. Pak tady máme ale sprint. Tyhle ty závody, těch je asi 6 a jezdí se na různých 6 závodištích. První se jede v Šangaji, druhý v Miami, třetí se jede ve Spielbergu, další v Austinu, v São Paulo a v Lusail. Nevím, jak se to vyslovuje. Pokud teda tenhle ten týden, jestli do tohle týdne je zapojený i sprint race, tak se to skládá z praktizu, kvalifikace na sprint, kvalifikace na závod, sprint a normální závod. Zkratky. Hodně často můžete slyšet v rádiích, který vlastně spojou řidiče s garáží, můžete dost často slyšet třeba, že řeknou P1, P5, nebo prostě P a nějaký číslo. To znamená, P je jako v překladu position, neboli pozice, a číslo je právě, jak jste seřazený. Takže když prostě jdete kvalifikaci, tak vám řeknou P3, takže jste třetí prostě. Potom tady máme SQ a Q. Možná už z toho, z té zkratky je vidět, o čem to je. SQ je sprint qualification, takže kvalifikace na sprint, a Q je jenom kvalifikace, takže prostě to je dost jednoduchý. Potom ale co znamená DRS a ERS? Takže DRS je vlastně, jsou zóny, kde se tady to DRS používá. Bývají to dost často dlouhý táhlý zatáčky anebo dlouhý rovinky. Je to vlastně na to, aby bylo jednodušší předjet toho, koho máte před sebou. Takže DRS je vlastně taková věc na zadním křídle, nebo na zadním spoileru, kterou můžete otevřít, pokud je před váma auto další blíž než jedna vteřina. Nedělá se to na metry, protože by to bylo docela složitý, dělá se to na čas. Takže prostě když vy vyjedete do té zóny a máte mezi sebou prostě 0,8, tak můžete použít toto DRS. Potom ale co je ERS? ERS je vlastně baterka, kterou má to auto. Ta baterka se může použít vlastně asi všude na tom okruhu a dost často to ty řidiči používají na předjíždění, aby prostě měli větší prostě sílu v tom autě a mohli jet rychlejš. Ta baterka se dobíjí bržděním toho auta, takže to je prostě rekuperace. VSC, co to je? Jakože je dost možný, že o tom neslyšelo ani spousta lidí, který třeba koukají na ty závody, protože VSCčko se moc často nepoužívá. Je to vlastně zkrátka Virtual Safety Car. Asi znáte všichni safety car. Je to virtuální safety car, jo? Takže prostě se na to jenom podívají ty z toho velitelství a řeknou, jestli to je v pohodě, anebo jestli mají vyslat plnohodnotný safety car. Pokud nevíte, co je safety car, je to vlastně, když se stane nějaký incident na dráze, tak aby prostě vyjelo auto před tu řadu, aby se nestalo nic dalšího, a musíte tam dodržovat vlastně, nesmíte nikoho předjíždět, nesmíte předjíždět ani ten samotný safety car a musíte počkat, dokud se ten incident buď neuklidí, anebo aby si to prostě ty jezdci objeli, aby prostě
věděli, do čeho jdou. Potom ale co je to pole position, nebo taky pole. Je to vlastně, při kvalifikace se spíš říká než P1, se říká pole position. Pole position je prostě první místo. Dost často na pole positionu je Max Verstappen. Pokud teda sledujete Formuli 1, tak vždycky, když je ten závodní víkend, tak tam je vždycky, že pole a dost často tam je Max Verstappen, protože prostě má rychlý auto. Takže asi tak. Počítání bodů. Jak se ale zjistí, kdo bude mistrem světa ve formulích? Jak se k tomu ty lidi dostanou? Samozřejmě tady funguje číslování, nebo taky bodování. Za každý sprint race a i za každý závod se přiděluje určitý počet bodů. Dokonce i jeden bod můžete dostat za to, že prostě máte nejrychlejší kolo na dráze v ten den. Takže když jedete závod, tak nemusí být první, ale třeba šestý člověk může zajet to kolo nejrychlejš a tím pádem má jeden bod. Což je vlastně docela dobrý i pro ty, co nebejvají moc vysoko v tabulce toho závodu. Takže prostě když je někdo na 16. místě, tak pořád může zajet nejrychlejší kolo a může tím získat jeden bod. Sprint race se bude přesně nějak takhle. Rozdělí se to jenom mezi top 8 lidí, který dojedou v top 8 a závěrečný nebo jak se říká feature race, prostě ten hlavní závod, tak se bude takhle. Tam se boduje top 10 lidí. A taky to bodování je o dost vyšší, že tam dostanete víc bodů než ve sprintu. Řešení incidentů. Jak se ale řeší to, když třeba se stane nějaká bouračka? Ano, právě tady se řeší ten safety car, anebo VSCčko. Pokud teda safety car vyjede, tak je dost možný, že je nějaká bouračka na trati a proto teda ten safety car jede jako první. A za ním jedou ostatní jezdci, dokud se ten incident nějak nevyřeší, anebo dokud to prostě neodklidí a celý, ale tady ty jakoby incidenty a různé věci řeší FIA. Pokud sledujete motorsport, tak už tuto firmu nebo organizaci znáte, protože vlastně spravuje všechny motorsportové věci, který asi si můžete vybavit, podle mě jich je fakt docela dost. FIA se tady hlavně snaží vyhovět všem stranám a snaží se řešit ty incidenty správně, takže když prostě v nějaký zatáčce do sebe trošku ťuknou ty auta, tak ten, co za to může, dostane třeba penalizaci. Ještě taky jako taková zajímavost, třeba když stojíte na tom startovním roštu a čekáte, až se odstartuje závod a náhodou byste vyjeli dřív, než zhasnou světla, tak můžete dostat drive-thru penalty. To teda trošku odcházím od toho tématu, ale můžete dostat drive-thru penalty. Co to znamená? Do asi dalších dvou kol musíte zajet do pitstopu a ten pod pitstop projet. Proč se tohle asi děje, se ptáte? Je to tím, že vlastně v pitstopu je omezená rychlost a proto vás to trošku zpomalí, jo, takže prostě když startujete na pole positionu, což víte, co znamená, tak třeba vyjedete dřív, tak můžete normálně jet, protože stejně potom budete muset jít do pitstopu a tam budete projíždět 60 km rychlostí, záleží, jo, není to daný, že 60 km, někde se jde 80, někde 60, to záleží na okruhu. Konec. Já myslím, že jsem vás tak nějak vnesl do té formulové tématiky a doufám, že budete sledovat formule. Pokud byste se ptali, já nevím, možná se někdo neptal, já osobně fandím Ferrari a McLarenu. Pokud chcete taky, no samozřejmě můžete. Ale ne, to je samozřejmě na každém, ale pokud jsou tady i lidi, kteří jako sledují víc formule, já si myslím, že je sleduju dost často, nebo vlastně každý víkend, tak klidně můžete nějakou z informací opravit dole v komentářích a můžete mě tam třeba doplnit, já vám na to odpovím a můžeme tam rozjet takovou menší diskuzi o formulích a tak. Takže jo, dejte odběr, like, zvoneček a určitě follow na můj Instagram. Mějte se, čau čau. Jo, počkat, a ještě...